Dobře má, ano. Dobře. Výborně. Výborně, dobře. To je kluk. Podeš. Dobře. Výborně. Postav se vedle něj. Sedí. Odstupte. Sedí. Odstupte. Sedí. Pojď! Dobře má, výborně, ano. Dobře. Hele! Dobře. Servi! Dobře má. Pašák. Dobře, pašák! Pašák! Výborně! Výborně! Pašák! To je pašák! Dobře má! No! Výborně! Pašák! Výborně! Výborně! Post! Sedí! Až zvednu ruku, tak mu dáš, pošleš na revír, jo? Ne! Jsem se mozhnul. Ne! Sedí! Odstupte. Sedí! Odstupte. Sedí! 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 Odstupte. Sedí! Sedí! Dobře! Pašák! Výborně! Výborně! Pojďte postavit sem. Výborně! Pašák! Dobře! Dej mu pust. Pust! Sedí! Odstupte. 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 Sedí! Sedí! Půjdeš do zástěny, jo? A nebudeš nic říkat. Ne. Odstupte. Sedí! Drž! Dobře, ano! To se mu nepovedl po zákus. No, nepod... Kam prostupuješ, stoj! Na sluníčko, ne? Proč na sluníčko? Jsi chtěl být na sluníčko. Pojď pryč. Dobře má, výborně. To je pašák. Dobře, povol ho. Půlčička. Post! Hoď! Dobře. Dobře. Pašák. Pašák. Ale jak vrtí ocáskem, ho mě má rád. Řádně, tak. Past!
Sedni. Posaď se vedle něj. Sedni. Sedí. Sedí. Odstupte. Přepni to na kšandy, na to, na... Sedí! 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 Pozor, ne, pozor! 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 Ne! Pozor! Pozor! Tak je pozor! To je pozor! Pozor! Ne! Pozor! Sad! To je dobře. Jdeme. Pozor, ne! Jdeme. Pozor! Pozor! Pomalu. Pozor! Sad! To bylo pozor. Pojď! Dobře, drží! Výborně! Výborně! Dobře! Táhni ho! Táhni ho! Hajzla! Hele!